skvělá. Úplně pošli, úplně poznášející. Superlativy by se bylo dlouho pokračovat. Avšak nikdy dopředu nevíte, jak s tímhle mužsky a poznášející vyjde do akce, na které máte právě tu hudbu zahrát. A to je na tomto nejkrásnější. Dalšími dítky jsme připravili krátkou přehrávku našeho kytarového oddělení v dušce, kterou bych klidně dopředu dokázal otypovat výstižným podtitulem Na kubojském divokém západě. Kdy věce jako střílení do boku, překladu hrát tak trochu mimo rytmus, nebo kům se splašil, překladu vůbec nevěřit jedno tempo, anebo kobyla chcípá ideálně na dlženou. Překladu to tempo se zpomalilo, tak bychom to mohli klidně zabalit. Nemusí být až za stolik od věce. Je to však naše první společné vystoupení v tomto roce, tak věřím, že společně s podporou z vaší strany se zvládneme. Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.